jde schod. Tak o tu žilci. Počkej, jdi tam, lez tam. Ano, pokračujou. Další otužilec. Ale říkám, oni z toho dělají úplně něco normálního. Jo! Jo! No, Milánek, otužilec. Já vystačím. A už bych chtěl. A tváříme se radostně. Je to paráda. To dáme, ne, Milane? To musím dát. No, ale... Slušný. Dneska mi to bere. Já ho nevidím. No. Ale foto, jasně. Ano.